panel. Posíláme lásku na konci Evropy, zde v Portugalsku. Posíláme světlo do celého světa. Odsud, z tohoto pobřeží, přes Atlantik a dál. We are here with the Archangel Michael. We are asking Archangel Michael for the protection of this planet, of this earth. Whoever asks Archangel Michael for the protection, ask Archangel Michael, he is with you. Zde jsme s Archandělem Michálem a děkujeme mu za to, že nás ochraňuje, a požádejte ho o ochranu. Požádejte, aby chránil tuto planetu, a my tímto posíláme lásku, světlo a mír. We are sending love and light to the world. Me, Anael, with the Archangel. Děkujeme. Thank you. Namaste.